Pro všechny, kdo ještě nebyli v Osivu, ukazuju, v jakém domě v Hodoníně se nacházíme, tady u zastávky. A takhle máme dvě výlohy. V jedné už je podzimní výloha. Trošku jak se přiblížím, tak to bude vidět. Takže nějaké podzimní věci, svíčky, lampičky. Tady je, že máme tulipány, nějaký něco spálených květináčů ve výloze, ono se to pořád mění. Tak, tady je nabídka dnešní, zářijová. Takhle to vypadá, než vejdete do obchodu. Ještě na druhé straně máme cedulku. Takže takhle nějak. No a po schodečkách pěkně nahoru. Osivo keramika. CZ. Tady máme na podzim připravené různé druhy věnečků, opravdu mraky, dušičkové svíčky, takové lampičky. Co to ještě po zemi máme? Tak, tady je pár hrnkovek, takhle. Teď je velmi malý výběr, protože příští týden bude zavřeno. Keci, semínka. Semínka a zase v rohu semínka. Tady semínka. No. A tady jsou nějaké krokusy, bledule, okrasné česneky, nádherné tulipány. Tak to je zářijová nabídka v Osivu. A protože už je škaredě, tak tady ještě můžete vybrat nějaké olejíčky. Tady je bazarové Lego a Duplo. Nějaká chemie. V podstatě kompletní výběr. Klidně se zastavte. Jo, a tady jsem zapomněla na hnojivo na česnek a na cibulku. Nějaké česneky. Tak, pokračování příště.